Jo, pust mě tam. Módní ikona? 3 hodinky, kurva. Takže porotu už máme kompletní, takže samozřejmě moje první otázka je, jak se cítíte. Dobré, jak starý děda tu mezi chlapcami. Víče, rytmo, ty porcelánový zuby si zájem. Kurva, je to takový rozmazaný, jak to na ně takhle tak cítí, nebo mám brejle? Já se na to celý dívat nebudu. Já jsem Dean Shody. Čávo, došel z New Yorku. Rytmo, ty seš. Okay. Raz, dva, otočili záda, točili zelen. Teď mi moje squad, kryje moje záda. Ale dneska už prostě se tvoří, aby to jako dobře znělo, hlavně ne, o to, co moc říkáš. Mě na tom trochu stralo, že to bylo celý takhle rovný. Ale co tam má robit? Víc energie tam mohlo být, ne? Ne, však jdi rovno, že co tam robíš, že? Ne, záda. Ne. Mně se to právě líbí, jako. No úplně, kámo. Sáp jsem kid drill. Jo, to jsem měl. A viděl jsem tam ten půl mega, tak jsem do toho šel. Jak se máme my? Já se líb než ty, asi si myslím teďkom, jakože... V tom stavu, víš, jak si, nemyslím to tak, ale v tom stavu, jakože by se nechtěl být v tom stavu, jak je. Víš, ne, to nebylo. Ne, brako. Skladno. Kataň. Ještě jednou. Pull up. Ten mic mě trošku zlomí. Ten na něčem asi valí, no, jak říkali. Brácho, to už by jsem nedal ti po třetí asi šanci. Za ale mě. Jako nebali, vybral jsi. Zkusil jsi. Brášku, ten Michael. To může být i masterem toho beatu. Kdo ti dělal beat? Ale teď si nespomínám. Já bych ti to nedal, ale jestli chcete, dejte mu to, ale já bych to nedal. Za mě, vole, když přijdeš na takovou věc, kde můžeš vyhrát půl mega, přijdeš nevyspaný, jde to vidět, necítíš se ve své kůži, jak to tady chceš vyhrát, vole, to je slabé. Zvládnu, brácho. Ti nevěřím ani. Čau. Ty skoro spíš, když se na tebe dívám. Co jsi si dal? Já jasně, jakože, to mover, ty kurva. Jsi jen nějaké drogy? To mover. No dobré, brácho, díky, čau. Emko, jsem si teď říkal přímo, no, podle toho, jak chtěl sundat tu bundu už potom. Jak se hladil, ty vole. A tak ne. Co je Emko? Nemá přijít, víš co tady, když... Ty vole, já jsem tak rád, že nevím, co to je. Jsem mu o něco jedná, no, může vyhrát půl mega, frajer tady přijde. Kdyby do věděl, že to na tom dá, tak ať přijde. No jasné, ne. Ale... On to věděl, že to nedá. No nevím, to vypadlo všechno. Jáš, a.k.a. Keef, jsem z Prahy a je mi 24 let. Ahoj, já jsem. Ta nervozita musí být, jakože. Jako i když chceš být tvůrce všechno, tak jako upřímně i já nejsem rapper, jo, ale jsem zvyklý být před lidma a všechno, tak kdybych tam přišel, vole, kamery, víš co, ticho a teď to má, tak jako věřím, že ta nervozita tam prostě je, no. Před víš co umím. Yes, jsem zvědavý, jaký štýl dáš. Může vám být něco zajímavého. To ruče ty pár se kupa blokou gain. Povyprávám stories, takže teď poslouchej. Holky co doli pull up jsou fakt víc než ok. Co doli pull up jsou fakt víc než ok. To nás ale spolu skáčem tandem. Ti máš karista, takže už jedu moc. Ale jako repát rychle neznamená nutně, že to je dobrý, víš co, jakože. Z těch, co tu byli, tak jakože nejlepší technika. Šlo ti rozumět, jako by tak více všechno. Ale trošku tam vypadalo někde, kámo. No. Jsem si všiml, hleď. Dává se to, ale... to je proto, že to je rychlý rap, no. Ale technicky si já jsem jako na tom nejlíp, aj tak jakože dobře oblečený všechno. Super, jako fresh sound, ty vypadáš fresh, super. Děkuju. Vyšlo něco úplně jiné, originálné, takový aj fresh, to dobře, no, vyzerá, aj se dobře na to pozerá. Minus mi tam vadilo, že tam vypadal někde, ale to hovorí, že to na silu hledám, jakože nějakou chybu, ale samozřejmě vím, že jsi dobrý. OK, tak tím pádem to bude rytmus, protože zkušenosti, protože... Nemusíš říkat, díky, brácho. Já jsem měla volba, kámo. Jako nic proti Smekovi, ale rytmu je rytmu. Já jsem herák. Počkej, ne. Neřekl to, že nemá k jménu. Jsem z Neratovic a je mi 19 let. Plánoval... Neříkal Nerák? Někdo nějaký herák a už je tady. Jo, fakt, že jo. Zdravím, bro. Jsem herák. Hezky. Já taky. To jsou hodali. Rytmo je fakt šéfo. Já jsem říkal, jak rytmo to analyzuje, tu situaci, jak já. Pěvču, tak to jo, to jsem zvědavý. Rytmo je nejvíc. Mám u sebe balíky všeho druhu jak Alza Box. Co v tom je, bro, nevím, trošku Schrödingerův paran. Týpek vypadá, týpek na piku. Postava jak Garstve, jak Winterfresh. Baby, já vím, že mě chce. No kámo, no.
Jako sebavedomě je, lubí se mi na tom aj ta stoka, ale podle mě rapovaně ještě neovládáš, si myslím. Jako, že rapovat víš, nějaké, máš tam nějaké základné skills, ale nerapuješ to natolko, aby si vyhrál 30 milionů českých. To, no. To přepaluje ty prachy. Tohle je fakt jako začátek, který si rapuješ u počítače, jako víš co. Nemyslím to vůbec zlé, vole. Říkám, vole, já nejsem, já to říkám jako posluchač teď. Říkám to jako posluchač, ne rapper, který má roky. Tohle je prostě něco, co si rapuješ u komplu a jako zkoušíš se na to přijít a všechno, víš co? Pojď, bracho. Bylo 15, 30. Chápeme se? Když se víc natrénoval, víš, a normálně dal tomu trochu víc, tak by to možná vyznělo dobře. Já už jsem chtěl dělat hudbu, ale nevěděl jsem, jak se mám jmenovat. Dělat hudbu... Já jako, tak jsem si dal herák, vole. Víš co, tolik možností, tolik men, tyhle, Citron, MC Pomeranč, p***o. Víš co, Hard Caramel, ty vole. Lil Mastodont, víš co. Dáš si jméno prostě herák. Měl bych trošku pozitivnější hodnocení asi než tady kluci. Jako, bavil mě ten beat, bavila mě beat přesně... Beat byl dobrý, no. Bavila mě ta drzost, co zmiňoval Rytmus, bavil mě ten refren na začátku. Můžu si k tobě dát otazník a my tě, když tak ještě povoláme. Jasně, no. Tak zatím máš postup nejistý. Je ta slečna hrozně malinká, nebo každý má 3 metry? Každopádně, jak se cítíš nebo po svým výkonu? Nebo tenhle má 3 metry. Ale myslel jsem, že jsem to mohl dohnat na té sloce. Jedině, kdo mě pochválil, byl teda Smek, ale tak snad to vyjde, no, a mohl bych se křídlama zlepšovat. No, no, tam pak klikal dveře. Tím net beru pas, slovy, plavky, brejle, bukuju to v neděli, ať už jsem v p***li. Ty byl dobrý v roku, no, že 97 až 2001, jak byl India Víč, táto jasný, era, kámo. Tak to je způsobí úplně to. Tam si jakože to má zjedené. Se sedeme ráno, zbytu plika na nás benga, šábrta necedulí, složil jako pucle, nevím, neznám, neviděl jsem, kdyby mě zachytli. Výběr toho p***tu, to super, že zkusíš jersey. Double time je, vyžaduje hodně tréninku a hodně práce. Takže ještě tomu nějakou tu práci dej. Roky tuhle benty, tapety, nazdi ty, kdo si ti dám, znova repete, vemte se pasy. Sorry. Když už se to takhle... Kdyby ti to nevypadlo, tak bys mě možná přesvědčil o tom, abych tě vzal. Lidi, co ti stojí za to, naopak odvětit patou do posad. To, jak mála kvalitu ta hudba, tak ten tvůj rap nebyl taky kvalitní. Na ještě nepoznala mě, začíná mi psát, říká to, víš, že... Šel si mi, že to chceš strašně Muži, vole, cože, vole. Výbalit, jak kdybych si chcel předběhnout sám seba, že jsi si to neužíval. Jako vypadáš dobře, máš nějaký sound, který sleduješ a chceš ho dělat, takže já si myslím, že nepotřebuješ nutně teď v tomhle věku, v tomhle místě, ve kterém seš nás, aby jsme tě posunuli. Se jmenuji Katana, je mi 19 a jsem z Teplic. Víš co, ten, kdo je lepší, je co, tak prostor. Tři. Feelovací bítek. 3070 spli, ještě mi diktovat, jak budu žít. Můžu na brigádu jít, viděla stejně a nebo i víc. Já jsem tvůj label, řek mi, že... Sere mě, že vypípávají takový klasiky, jako že seru, vole, v rapu, víš co, jako v rapový, chápu, že to bude asi, ale jakože, že se vypípává takovýhle slova v takovýhle, jako v rapový show, vole. Boje, nebudu nikomu, we chillin', we cool, I'm making a new hit, you actin' a fool, yeah. Kdyby na tom někdo, vole, zamakal, vole, jako víš co, musíte brát, že mu je 19, že jako, tady se prostě dívá na potenciál, sem nejde týpek, který je 100% jako superstar, víš jak to myslím, že oni musí se dívat na ten potenciál, jako co se s tím dá vymyslet a myslím si, že za mě to ten anglický rap feeluje víc než ten český, podle toho jak valí a anglicky a myslím si, že by to nebylo špatný, kdyby na tom zamakal. Slyšíš ten hlas, vole, jako tam věřím, že kdyby dali nějaký, vole, jako že něco by tam šlo, jako. Líbilo se mi, co jsi předvedl, a to včetně té angličtiny. To mě bavilo, vole. Já sám anglicky hodně mluvím, hodně dělám s Angličanama. Jasně. To tvoje bylo teda spíš americký přízvuk, ale máš to úplně on lock, jako, že tam nebylo v podstatě co vytknout. A já jako jsem příjemně překvapený. Katana... Kýšel jsem to viděl úplně jiný. Jakože určitě by jsem tam popracoval na té sebavědomosti, lebo jsem přišel, že kdyby si tomu neveril někde. Tak jasně. Chápem, ale to se dá všetko jako spravit, keď nadobudneš nějaké sebavedomie, že to budeš vedieť predať, tak jako tiež ti dávam onuku ísť ďalej do môjho týmu. Dobre, díky moc. Rytmo hrať bych šel. Za mě to bylo v pohodě do té doby, dokud si prostě nezačal anglicky. Ty vole, za mě to anglicky bylo fakt v pohodě jako. Tam jsem slyšel fakt takové jako, že by ten voice mohl normálně fakt na duple jako. Že jo, někomu se to nelubí, víš? Ale... Mně se to líbí. Nevím, jestli si to jakože...
jestli tady někdo takový vynikne, víš, jakoby kdo rapuje anglicky a je jakože z Česka. Já jsem chtěl ukázat, jakoby, že dělám i česky, i anglicky. Na mě ta angličtina je ohraná, minulý rok takový týpek vyhrál, aha, to jsem nevěděl. Já mám přesně naopak, jak Riko, že když si svičnou tu angličtinu, jak jsem byl pro ní takový jako wow, co se to děje, ale tam jsi mě vlastně totálně přesvědčil, mně přijde, že i v tom jazyci jsi měl super jako barvu toho hlasu, najednou úplně vynikla a... Jsme vybrat tým, R-I-T-M-O, Tom V. Tady mezi Smekem a Rytmusem. Smek, Rytmus. Rytmus. Tak Smek. Big up. Díky moc. Děkujem. Tomu V. Čekal jsi to, že se takhle zalíbíš? Jako ani ne, teď jako celou dobu jsem byl v klidu. Je to mladý kluk, ty vole, může valit. A ve školce jsem hral GTAčko, to bylo asi ono. Jmenuji se Hike. Přesním, kočel jám přijím. A jsem z Kladna. Dobrý. Ahoj, ahoj. Čau, čau. Jak se jmenuješ a odkaď jsi? Rytmus, když jsem mluvit trochu česky, tak je největší vál. Slyšeli jste někdy Rytmusem mluvit česky? On umí úplně perfektně česky, ale jakože prostě to je strašná prdel, hochu. On mluví úplně jako česky. A je to strašně vtipný. Tuhle tu historii já ukončuju právě teď. Teďka jde. Ukončuju tady teď. No contact, no more games. Já whip, točíme ten volant dokola. Šínský. Myslím tak se klid ho nemá rychle. Prostě já tě beru, Braško. Já tě beru. Už jenom proto, že jsi z Arménie. Možná jeho ho bude chce zobrat, a bude si muset vybrat. Jo, já jenom říkám, jako, že ke mně jde. A vytnul bych ti pár věcí. Nechal ses unést tou energií, pak si jako byl trochu mimo, ale to se prostě stává, jde vidět, že jsi ve stresu, takže v pohodě. Jako fakt že jim díky moc. Za mě nejlepší energie z tebe šla. Jo, jinak si jakože jeden z mála tu emociu jsem ti jakože zožral, no? Že jsi to prežíval až tak, že mě to zaujalo. Myslím, že je takový rozumnej, takový jakože klidu, žádná Matěj. Extra jako nějaká póza, vole, víš. Takový jako klidnej, jako poslouchá, o co jde, jo, žádný jako jsem zajebal, víš co, jako fakt, jako v klidu prostě. Nebo přezdívku mám Matt a jsem z Říčanů Prahy. Kolik ti je, Braško? 19, čerstvě teďkon relativně. Být nezrem. Rytmo pičo má nové, vole, iPhone pičo na prstu, hochu z diamantu. Budeš dělat za tresty kliky, co tady dává Rytmus. Takhle se za tresty kliky, jo. Bude si právě nějaký trenér, kámo, na základce, vole, učitel tělocviku, hochu. Nic proti týpkovi, ale hochu, i tady ten úbor, ty vole, ještě mu dejte píšťalku na krk a říkám ti, že to tam půjde o šéfy. Já ho berem. Rozhodnu se mít se mnou beef. Já budu happy, když mě zdi nechají jít. Přišel s*** a foha, nechci. Noc mal čas, je toho na mě fakt příliš. Tu máš, občas pro sebe nemám. No jsem to, vole, měl radši dělat ty kliky tady, vole. No. Vole, jak to úplně zhodnotil sám hnedka recenzi, úplně pičo, tak to jsem, vole, radši ten měl. Hodně příjemně, hodně příjemně. Kámo, já tě kámo berem. Co tě, hochu, Rytmus je, vole, i jako dobrý humorník, hochu, víš co, a on s ním dokáže podle mě něco klidně vymyslet, hochu, jako. Takže tak mám radost, děkuju moc. A páčilo se mi, Trevars, jak si do toho skákal, úplně, že si dával dál. Vtipál. Nevěděl, jak se tady mám hejbat. Počkej, ukaž to, jak jsi skákal. Daj ten refren. Cením, extrémně cením. Děkuju moc. Berem tě, kámo. Super, tak mám strašnou radost. Bych to tady chtěl prodat. Mě nebaví, když je někdo jako moc hustý. Jako chápu, že někdo fakt jede jako pouliční jako rvačky věci, prodeje a kšefty, víš? Ale jakože nemám rád, že mám rád, když někdo přijde, je v pohodě prostě nějakým způsobem jako, a pak jako zandá. Ahoj, zdravím. Čau, čau. Tak jsem Konár z Český Budějovic. On to tak potrne. Jsi Romák? Nejsem Romák. Ale vyzeráš tak. Jsem z romského sídla. Sportujou další track za zády holoubek. Chci vidět moje zády, jak supportujou. Tvoj měl trošku hlas, úplně malinko. James Cole, úplně trošinku mě to přišlo, úplně malinko takovej. Mě je dobrý, jak... Mě přišel trochu jak James Cole, ty vole, úplně vůbec, trošičku, úplně mě to tak přišlo. Jakoby já jsem taky nejstarší newcomer a
vlastně, když mi bylo tak zhruba těch 32, tak si mě třeba po 10 letech, co jsem to dělal, začali teprve lidi všímat. Ten drill jakoby je to, bacha na to, je to hodně spojený s tím lifestylem v Londýně a nebo v Americe, oni trošku na nás koukají jak na blbečky, když to tady rapujeme. Říkám, díky bohu to nežijeme, protože žít jako oni bychom nechtěli. A celkově ten styl, tím jak se furt opakuje ten, ta rytmika, tak je to, už to začíná být docela ohraný, ale věřím, že bys mohl být dobrý i na jiných podobných, dejme tomu, žánrech, třeba je Double Time. Já bych si tě klidně vzal do týmu. Sav, já jsem J88. Zdravím tě. Jsem Zříčan a jdu to roz... Hezky. Yes. Kolik ti je? 15. Hezky. Over. Tak sap. Non stop, non stop, non stop. Takže pozor, jak je falešný. Dobrý je za tři, musí být výborný. Aby ok, vzal. Ok, chápu. Ale jako na 19 let, dobrý, snažím se... Než mu řeknu, že nepostupuje, tak se snažím ho namotivovat, aby... Vypadáš jak voják, jak z Tekena, tam byl taky Brian, se jmenoval. Timore.